Vítám vás u tohoto videa a v tomto videu budeme hrotit malé kidy a kdo jich vyhrotí nejvíc, tak vyhraje 10 000 korun a naši účastníci jsou Donča, který si o sobě myslí, že je největší frajer a že tuto challenge vyhraje. A druhý je Humík Brumík, který si myslí, že vyhraje, ale stejně to vyhraju já. A jako poslední kokot na řadě, který si myslí, že je největší frajer na světě a že to vyhraje, je Víťa Říťa. No, tak nevají, nebudu mu kazit myšlenky. A máme tu pro vás přichystanou jadernou bombu a máte přesně 5 sekund, abyste dali odběr na tento kanál, tak čau, protože se nikdy neuvidíme. 50, 80, 91, 32, 64, ty vole, to je nejlepší matika. To jste se posrali, co? Byli jsme celou dobu tady schovaní a to byly jen figuríny. Tak lidi, já jsem tu kvůli kokainu, jo, a všiml jsem si, že tu nemají kokain, ale mají tu marihuanu, kterou nevím, proč přejmenovali na Majku. Jo, a taky nesmí chybět rum. Tak jak můžete vidět, tak tu mám batůžek ze školky, který mi přichystala maminka. Protože jsem neschopný kokot a neumím si zbalit batůžek do školky a mám tu sebou psí žrádlo, které mi moc chutná. Takže jak si můžete všimnout, tak mi začíná mutovat hlas a moc se omlouvám, ale mám tu trochu slivovice a tyto 2 prošlé kofoly. Dívejte se, už jdou ti kidi, takže je jdeme vyhrotit. Kidi, víte, co vám řeknu? Tvoje máma ha, to byla prdel, já umím nejlíp hrotit kid. Tak lidi, stavím si tu velkou pevnost, kdyby se chtěli ti kidi vzbouřit. Já budu bojovat! Kurva! Kurva, už tu jsou tu ti malí kidi a musím se rychle schovat do mého hradu. Lidi, tak můj hrad mě zachránil. Tak lidi, jelikož se mi chce srát, tak jsem tu našel kadibutku a nejspíš to prohraju, protože já seru nejmíň 25 hodin v kuse. No do prdele, ti malí kidi mě ani nenechají vysrat. Tak lidi, teď toho kida zavřu do tohoto sklepa. Tak už tě mám, ty hajzle. Já jsem prostě. Jak si můžete všimnout, tak jsem v mé pevnosti a jdu si dát rohlík z večerky, který jsem vůbec neukradl. Kurva, co to je? Ti malí kidi mi dobili pevnost, no to jsem asi prohrál. Kurva! Nečum na mě a dej odběr.